Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz/affiliate, kde naleznete popis a podmínky pro náš affiliate program, do kterého se můžete zapojit právě teď a prostřednictvím kterého můžete začít propagovat nový a ryze český e-book s názvem Magická slova mistru života a vytvořit si tak další dodatečný příjem z internetu. Pokud byste další takový příjem uvítali, pak si odpovězte na to, zda na vás sedí některý z následujících popisů. Máte své vlastní webové stránky či blog zabývající se osobním rozvojem? Nebo jste ochotní si blog či stránky založit a začít pravidelně publikovat? Pokud ano, pak jste samozřejmě vítáni. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a registrujte se do affiliate programu a začněte propagovat ještě dnes. Možná nemáte svůj blog ani web a nechcete si ji právě teď zakládat. Nevadí, je tady samozřejmě prostor i pro vás. Máte možnost vytvořit články či videa pro komunitu osobního rozvoje www.životbezhranic.cz, která v tuto chvíli čítá něco přes 7000 uživatelů, a tedy jejich potenciálních zákazníků. Pod každý takový článek či video máte možnost umístit své vlastní unikátní linky a za každý prodej prostřednictvím vašich affiliate odkazů vám přísluší daná provize. A to i když o propagaci vašeho článku či videa v komunitě nebo na internetu se postaráme my samotní. Pokud tedy chcete využít síly komunity, pak jste v affiliate programu vítaní. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem, abyste se mohli registrovat. Možná nechcete psát články či vytvářet videa, ale chcete propagovat na sociálních sítích, protože zde máte dostatečný počet následovníků. A samozřejmě i to je možné, takže klikněte níže a zapojte se do našeho affiliate programu. Možná už nějakou dobu podnikáte na internetu a máte podobnou cílovou skupinu, jako má náš e-book. A možná chcete rozšířit své stávající portfolio produktu. Pokud je tomu tak, pak se zaregistrujte do našeho affiliate programu a začněte propagovat ještě dnes. Možná jste coach, mentor nebo konzultant a chcete mít pro své zákazníky zajímavý produkt, který se hodí a vhodně doplňuje vaši vlastní nabídku. Pokud je tomu tak, pak není nic jednoduššího, než se zapojit do našeho affiliate programu a začít propagovat. Pokud tedy chcete získat příjem navíc, abyste ve svém životě měli více svobody, více klidu, více bezpečí, pak jste samozřejmě vítaní. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a zaregistrujte se do našeho affiliate programu. Pokud některý z výše uvedených popisů sedí a chcete se stát naším partnerem, pak neváhejte navštívit stránky www.mistrovstvíživota.cz/affiliate, kde najdete více informací o tom, jak můžete začít propagovat ještě dnes, jaké jsou provizní možnosti a také samozřejmě registrační formulář. Přeji vám hezký den.